Buďte pozdravní na mé pánové, teda již u dalších částí ze hry Crysis 1 a dneska budeme teda pokračovat dále, takže jak víte, tak máte krásně rozehráno, že jo, jsme tady páni odstřelači, tady po nás bude zachusit ten Jarmil, protože furt na nás míří evidentně, když jsme zemítelnění. To je jasný, protože on ví, že jo, prostě no. Takže minule jsme vlastně dokončili tak nějak tankáckou misi, řekl bych. Čili jsem to neměl sbírat, že jsem vyhodil tu... No já jsem vůl. Počkej, co? A kam jsem ji zahodil? Ale počkat. Kam jsem zahodil tu ostřelovačku? Aha, chyba hnedka na začátek. Gratuluji, Gunstersy, jsi prostě nejlepší. Kurva, já jsem tady chtěl krásně vybít ostřelovačkou. A kam se jako propadla? Halo. A tak to se opřeval, co omlouvám, já bych to radši začal od znova, ale neudělám to, nevím proč, ale neudělám to, takže tak. Hezky, tady bude krásně chybička na začátek. Protože co víc si přát, že? Co víc si přát, takže teďka každopádně já jsem to chtěl taky odstřelovat tady. Nejhorší bude teda, že tady po mě bude full pak střelit ten Jarmil, no. Tak. A když se takhle bude jakoby přestěhovávat, tak on by teoreticky mě nemusel jako úplně vypínat. Tam se to furt bortí, no. Každopádně takhle no, takže jsme dokončili tu tankáckou misi, řekněme li. A pak jsme se doplazili tak nějak sami, když mi to nešlo úplně podle plánu, no, ale nějak jsme tady trošku vybili, no a teď se samozřejmě za úkol to vybít úplně celé, že jo, aby pak mohli naši kámoši přistát tady bezpečně, který musíme prostě zneškodit. Tím pádem musíme zneškodit i tamhle ten, že jo, i ten obrněné vozidlo a... Kurva! To jsem přesně čekal, že se stane. Úplně jsem to věděl, nevadí, hele. Jo? Já vím, snažím se, hele, v klidu. Stricklande, nebo jak ty říkáš, že se vlastně jmenuješ, šéfko, prostě vydrž. Já vím, že už se blížíte, ale prostě já teď vám nemůžu dát zelenou, ať už se můžete... Hele, asi na to pichoce, vemu si teď na to akáčko, teď až teprve. Možná jsem to mohl nechat už předtím. Tak, já myslím, že si zpátky reflexní, protože to mám prostě kurva rád. Bez příslušenství nepotřebuji, tak čím méně tím líp a jdem na to. A takže jo, ale jak říkám, píchám na to, to tady zneškodí prostě takhle AKčkem a tamhle ona rotačáčka, honem, tyhle. On má ten oblek, ten je horší. On má ten oblek, tak dobře, taky využiju. Tak, dobrý. Jo, počkej, zase ještě vrtulák, jo. Tak s tím jsem trošku nepočítal, ale to s tím jsem trošičku hodně nepočítal. Dobře, dáme si znejtelní, rychle půjdem. Kurde, jsem zase běžit ten Jarmil. Tak, děkuji, že jsi lehl. No tak to je naprd, pěkně mi teď bude pěkně otravovat. Ježíš, on znamená, teďka musí jít sem takhle. Ten vrtulník si mě teďka podá ze zhora, si myslím, no. Honem pozbírat, honem pryč. On je ještě tady, vlastně toho jsem si teďka nevšiml. A dobrý, to půjde. Žádnou paniku, žádný strachy, všechno zvládám. Bazuku tady máme, výborný, to potřebuji. Pak hod, budu se asi možná využít to, no, pak budu muset asi využít na ten obrněnej. Vlastně musím využít C4, protože tady asi další bazuku nejde, když možná jo, hele, to ještě není na to čas teď to říkat, protože fakticky nevím, jestli tady jsou další bazuky, že jo. Takže jenom je teďka ještě zbyde, jiná raketa mi ještě zbyde, což je hodně v cajku. Jo, už po mě šije ten transportéris, takže to nechá zneviditelnit. Pozbírat tady náboje nějaké. A to se jít trošku jednou pozici. Do vybít ty ostatní chlapce. A... Jo počkej, já brokovnici vlastně nemám do prdele. Tak, dobrý. No a až do vybiju, tak se postarám o ten. Možná ještě předtím. Každopádně to vememe. Ty C4, ať už to máme když tak rovnou připravené. Náboje do AKáčka, děkuji převelice. Jako uvítám, tak. Tak, onem, zase se zpátky zneviditelnit. Už je tady moc není, už je to v cajku, už jsou jenom tři, evidentně, už jsou asi jenom tři, takže v cajku prostě. Teď si nejsem jistý, jeden bude určitě nahoře, že jo, ještě. Bych to tak viděl a pak ostatní, ne, tak všichni možná budou nahoře. No, jeden bude určitě dole teda, no, takhle. Joha, já jsem musel přebít, jasně. Tak, hlavičku, pojď. Tyhle, vymři, tak děkuji. Ten týpeček bude tamhle dole, ne? Ten týpeček bude tamhle dole. Já hovno, co to melu? Co to meleš, Gunster si, jak dole, blbečku. Tak, ten bude tadyhle nahoře, že jo? To bude taky pan rozačák, předpokládám. Ale bazuka tady je, tak cajku. Tak jsme v suchu, který konce i
zbrojnice, no nádherná práce. Nádherná práce, tady jsme úplně vybavení, takže úplně v klidu. Myslím si, že transportér bude úplně s přehledem zničen. Nicméně teďka využijí rychlého, no jo, to už je to. To už je to on. On to dokonce. Ne, je to ten, ne, je to doma je s otačákem a i s tím, že jo, a je to i s... Hop, a tam nedoskočím, jo, tak počkej. Tak, nemusím, on si přijde ke mně. A sestup, co, to už jako stačí, jo. A transportér nemusím, jo. We'll have a VTOL on standby for extraction once you've located the hostages. Good luck, son. Jo jo. To je přesně ono. Tak jo, hele, tak já asi zkusím aspoň ho sejmout, že aspoň... Protože stejně potřebujeme to tady vyčistit, jakože... Počkej, nebo to je týpeček, aha, on tady nějaký týpeček ještě. Jo, počkej, on je tam pan kulomečník. Ještě přežil, jo, ne, nepřežil, dobrý. Tak, já jsem to potřeba aspoň vybít. Protože jsem chtěl to, že jo, chtěl jsem si vzít to, že jo, ještě další bazuku do zásoby. A teď jak to uprovedeme, no, abychom se dostali do toho komplexu v klidu, no. To právě je otázka, no. Já jsem to vždycky dělal na hulu, ale jsem tam prostě vjel prostě rychle, co nejrychle jsem tam vjel prostě autem a pak jsem to prostě nějak na taj nějaká takhle doběhl tam nahoru, no. Takže doufám, že se to i teďka povede, protože to je fakt celkem těžká operace, takzvaně. Mě byly zajímavé, kam se třeba jako podíl ten transporter, toho jako prostě on zmizel, nebo halo, co to je. A ten vrdejšák je furt tam ten, jo, jasně, to je ta kancelář, kde jsme získali informace, kde by držel ten Kyong, že jo, ty jiné asi, ty zajáci, nebo jak to je. Nicméně, já jsem si vlastně ty auta vybil všechny, že jo, mlem, ne, tady ještě jedno je. A vůbec, ale to asi píchám, já zkusím teďka jinačí metodu, kterou jsem sice teda nikdy nedělal, ale zkusím to tady takhle horem tam střihnout. A doufám, že rozhodnutí nebude úplně tak marné. Tak počkej, dáme rychlé běhy. Pojď, běhy. Ne, to fakt nevyběhnu. Tak nížd, prej. Aby už to funguje, ale tak. Teď počkám, nám si zneviditelnění. Nám si zneviditelnění, tak ano. A jak se do toho pustíme? No tohle bude vokoule, no. Já jsem to jak říkal, ale tamhle máme vozidlo, tak já bych to vás, bych udělal svůj normální tradiční plán. Protože ten mi většinou vyšel, popravdě. A takhle se nejsem jistý, jak by to vyšlo asi. No asi jo, asi to tak uděláme, no. Asi to tak uděláme, ještě si tady asi takhle sejdu dolů a skouknu se tady to, jakože nepřátelé si tady označím, vyznačím si tady jich pár ještě, i když už jsme nějaký minule označili, že jo, tak stejně. Čím víc jich tady označím, tím líp, protože na té mapce se to prostě bude hodit. Takže tam je to týpečka, jak tam stojí, tak. Takhle je ještě jeden transportér obrněný. Tak, ještě tady nikdo asi už ne, víte, jakože ono to jako bohatě stačí, dejte to, jo, tady ještě pode mnou nějaký týpeček běží, tak označíme taky. Tak, a plán by mohl být následující, já jsem to vždycky prostě nahluvat, jak říkám, rozjel tadyhle, prostě a skočil jsem tam a takhle jsem spadnul, jo. A pak jsem se tamhle, takhle, jak tam teďka padá ten kamínek, tak jsem se tam takhle vyskákal a byl jsem tady nahoře, kam jsem se chtěl dostat. Jenomže taky to chvilku trvalo, jo, protože to skákání, že dojde energie, vyzkoušíte třeba špatně, že jo, a pak zase musíte čekat, když si doplní, takže to chvilku bude trvat. Takže to takhle asi vyzkouším a snad to klapne, no. Byl bych přijel, rád, by to tak dopadlo. Takže já to teďka mám vozítko. Jdeme tamhle k tomu. Tamhle k tomu našemu letounisku, tak já to tady otočím profesionálně bez nárazu, rozumíš? Tak. Máme si nitráček a zkusíme to, ale ono to nemusí dopadnout teďka dobře, jo. Já to teďka každopádně uložím. Já mám teďka, bych to uložil rychle, jenže já mám na F9, že ukládání rychlý a zároveň mám nahrávání F9, takže bych to okrát posral. Takže takhle, uloženo. Tak. A dobrý, jdeme na to, zkusíme to, dám si F1, pohled z vrchu. Tak, takže se teďka na to natočím. A dáme si nitráček na to a pojedeme, takže jo, takže 3, 2, 1. Tak, nitráček, pojď. Ještě jednou nitráček. Ještě a hop. A teď vyskočit. No tak to bylo moc brzo. Nevadí. No tak to tak vadí. Omlouvám se. Tohle bylo úplně v plánu. Počkej, on se to. A kurva, jak to musí být rychlá reakce.
Ne, to jsem nechtěl dát, neviditelný. No to se teda uložilo pěkně hloupě, ono se to uložilo, když já letím, už jsem skoro před tím vymřením, takže to ne. Hezký takhle, tady tu moji uloženou pozici jsem chtěl, moji. Tak, kurva, doufám, že to takhle nepůjde celou dobu, protože to teďka celkem tady slušně kurvím, aby jsme se taky nikam vůbec dostali. Do těch dolů bych se nejradši dneska dostal, aspoň v té části jednej. Chceš takhle a vyskočit dřív. Teď! Jo, pojď, nádherná. Tohle bylo přesně. A přesně takhle. A uložená pozice, nádherná práce, co si přát. Tak, teď musím tady takhle poskákat, takhle to poskáču normálně ještě. No tak ne, to už mi nevíde, viď? Takže dobrý. Dáme si sílu. Tak. Hopla, teď to vydržím. A tam jsem měl asi hod všimnout, no. Co už jako s tím jsem trošku počítal, ale jestli to vůbec vyskočím, no, protože když si to máme, tak celkem ten kamínek mi tady bude bránit, no. Ale on to vyjde, mělo by to být. Mě to takhle vyšlo, kurňa. Teď mi neříkej, že mi to nevíde. Do videjka se to musí vždycky kazit, to je pravidlo, ale... Au, tak tohle nepůjde asi. Ajajaj, jaká podpora. Podpora při skákání, koukám. Děkuji, ale nepotřebuji, dejte si svoji podporu pro nikoho jiného. Ale... Mohl bys prosím vymřít? Jakože... Tady nikdy fakt vydrží strašně moc, jako neříkám, že střílím třeba 100% přesně na hlavu, no tak něco, ale těch ran, jo. Těch je prostě strašně moc, vidíte? A tamhle ten, tam je víc, jo, koukám. Nepočkej, to byla krev, ty vlastně jsem si spletl týpka prostě z krví, jakože to se děje běžně, že jo. To se děje běžně. Nevadí, ne, na tu dálku vypadalo to, že tam prostě týpeček ještě je, no. Ale tam ta krev nějak blbne. Pozbíráme nábojnice nicméně. Jo. Klidu, už tam jdu. Já tam břítím, já bych... Tak tady by se to tady podařilo, jak jsem to kurva udělal? Já jsem musel skočit na tyhle ty kamínky. A tam, že jo. Předpokládám, že jsem to takhle dělal teda, protože jinak to nevychází evidentně. Tak tady poskáčem. No tak. No. Jo, tohle už musí vyjít, to už je úplně s přehledem, kámo. Tohle musí vyjít, protože... To je kousek. No. Do prdele. Ale ono to vyjde, to chce jenom skočit jakoby tamhle víc, no. Počkáme, jestli mi to dobije takticky, tak a pojď, ty kurvo jedna, no tak. Ale já jsem to takhle dělal, přísahám na nomádovou smrt, že jsem to takhle dělal a vyšlo mi to kurva, no. Hellman, be advised, we're securing the KPA camp and awaiting reinforcements. I'll give you any help I can, but ground support's gonna take time. It's up to you for now, son. Understood. Jasný, chápu. Jo, tam ze zora už tady pálej. Děkuji, chlapci, děkuji. Podpora, potřebuji. Vy se tady palte, já to tady zkusím proběhnout nějako. Rozumně, počkej, si tady ještě se každou vezit, jdu se rychle ty krabice. Takhle to doplnit. Doplním se takhle krásně energii na zneviditelnění, znovu další. Vypnu ho možná. Nevím, jestli to bylo moudré to začínat, rozpoutávat pál. No to nebylo vůbec moudrý. A to tady nemám ani uložený, já jsem ocas, to jsem teďka posral, to jsem hodně posral, kurně. Nevadí, dá se z toho furt vyklouznout, v klidu. To chce hlavně klid, jo, to chce hlavně klídek. A v teple nohy. Rozumíte, jo.
jsem tady znovu. Teda musím uznat, že tohle, teda přiznat, že tohle bylo celkem očistec, protože... No prostě, nebylo to úplně tak jednoduchý, no. Hlavně když jsem se tady přichoukou blbec, jsem se sem dostal. A místo načtení hry jsem dal, teda místo uložení hry jsem dal načtení, jo, načtení, takže jako... To se taky ovšem pak trošku prodlouží, no, ta doba. Toho zkoušení. Ale dobrý. Vy to budete mít zrychlený, protože nechci vás tím nudit a natahovat tím videjko. Vy jsem takhle dostal asi nepozorovaně, bylo by to úplně ideální. Ale to se mi asi nepodaří. Protože ten týpeček se mi třeba určitě všimne. Tady granát nějaký velký. Předostlej a kurva. Tak tohle bude na halus, tohle bude hodně na halus. Strickland, I'm inside the mining complex. Buna! Jasný. Ono to vyšlo. Tak jsme tady, jsme v dolech. Mě to taky vypadá strašně hodně pěkně. Tak jo, tady to bude taky samozřejmě náročnější, protože samozřejmě to jsou ty týpci, který mají obliky, jo, takže... To nebude žádná sranda úplně. Je tady vybít. A je to, že už jde sem, jakoby on zas ví. No teď už bude určitě vědět. Počkej, tady ten oblek nemá, ale jsou tady dva týpci minimálně, který mají obliky, že jo. Mají dokonce i rotačáky. Tam ten týpek, no, už tady po mě střílí. Už to tady zkouší. Už zkouší svoji šanci. Tak, dobrý. Mrkev, honem. On doufám, že se nepřijdu ty posily tam odsaď, protože to by nebylo fakt moc pěkný. Protože jich tam je fakt strašně moc. A já jsem mi tam skoro žádný nevybil. Takže doufám, no. Doufám. Tenhle ten týpeček se tady schovává. Počkej, co? Jo, on mě teďka zase obešel, jo. Kde je? Já jsem slepej, nebo kde je? Co? Ty... Je za tím, no jasný. Tak, nazar čau, a tam o tomto týpka s rotačákem píchám. Prostě jdu dál, jo. Nebudu se tady zbytečně zdržovat. Máme před sebou celkem dalekou cestu, než ještě nejdem kapitána Jo, teda... Než najdeme Yonga a tu že tu Větnam, teda Korejku, prostě nevím, kdo to je, ale... Ale prostě hocajatce takzvaně, jakoby, no. No, na to je taky píchám, ale když vidím... Znavky dostřílej. Jo, to byl taky na hovno pasáž, tady bych taky celkem dost. A na tady nějaká to mi to asi nepůjde úplně. Ne, počkej, to není ona. To není ta ona pasáž, kterou jsem myslel. Jo, tady to takhle se skáčeme, jasný. Tady to takhle krásně se skáčeme, šupotám. Tak, dobrý. A tady to bude náročný, tady to bude ono, tady to je přesně ono, co myslím. Teda aspoň myslím, že to je ono. Ovšem, já bych potřeboval si dát ochranu, že tohle jen tak nepřežiju. Takže dám ochranu, ale bude to okoule, no. Ten soudek, krásně, pojď. Děkuji. Jo, to je ta kancelář, jo, takhle. No jo, to je jedno, to zase, to bylo vedlejšák, že jo. Samozřejmě, jakoby, kdybych to dělal ve skutečnosti, kdyby nám to pomohlo určitě, že jo, ale je to jenom hra. Tak, jo, ne, ještě ne, dobrý, už jsem se takhle, že už je to ono. S tím generálem. Jongem, půjdem takhle horem asi, bych to viděl. A teďka vůbec nevím, jestli jdu správně, ale myslím, že jdu správně. Jeden těch skalisek tady, no. A tohle si třeba vůbec nevybavuju. Jo, vybavuju, tady vlastně bude jako jeden rozhovůrek, že jo, tady bude Kyong, ne, a tady bude ta ženština, kterou osvobodíme, ne. Co by nedávalo... A kamínky, kurňa. No počkej, kde se to uložilo? Jo, aspoň že tak. Což by nedávalo smysl, protože vlastně... protože...
Ne, já nevím, jestli to nedává smysl, každopádně se to asi pletu s datadiskem, no, předpokládám. Ale to je jedno, nebudem to řešit, prostě jdeme dál, fungujem. Takže musím dát bacha na kameny, hold, já jsem se tam trošku přiřítil jako rychle, no. Přitom jsem jako viděl, že teď ty kameny padají a pamatuju si, že padaly, no, takže musím jít trošku nějak jako rozvážně. Si počkám, teďka až to všechno spadne. Bude rozumný. To jsou stručný šutráčky, no jo, to jako jo, ne, že ne, no ty krávo, těch balvanů, ty jo. Tak, ale už by to mohlo skončit, ty vole, fuj, tak tohle bylo okoule. Ty vole, znovu, je. Yeah. Dobrý, ne, už tu přestaňte. Počkej, mi tady zablokovalo cestu. Aha. Ale to se stát... Asi... No to já mi jakoby asi nevadí, ne, protože já se tomu dokážu přeskočit, že jo, ale... Jo, to není úplně na cestě, dobrý. We can't do this. The seismic activity, the power surges, it all emanates from inside this structure. You heard what my father said. He was trying to warn us. We must not delay further. 폭발물 준비하라. 폭발물 준비 완료. 레이더 준비하라. 데토네이터 준비 완료. 알파팀, 대기하라. What did you do? Energy critical. Get those generators back online. I can't stabilize the current. Something's draining power from our equipment. Fix it now. I'm trying. This whole structure is a power sink. Ojo generator, bakura. Yeah. Ojo generator, gadong. Ne, tak tohle už je ono, tady už se utkáme s tím generálem, že jo. No, tady jenom, že jsme tady jeskyně, se to tady rozléhá, ale tak vlastně tady vím, že jeskyně vystrčíme rypák a tam už byl generál, že jo. Takže tak je to ono, je to tak, jak jsem to říkal, jak jsem si myslel. Dobrá tady, dobrá. Dobrá. To taky bude zajímavý, no, tady ten souboj s generálem Kyungem. Jinak až by ta hlna, to je tady ta, že jo, to je ta dcera toho doktora, že jo, toho doktora, jak jsme viděli, jak tam zmrznul, že jo, v té základně. Teď si nejsem jistý, jak se měl ten doktor, nicméně i to jeho dcera, že jo, myslím, takže tak. My tady s ní pak utečeme, no. Až teda ovšem zabijeme tady pana generálise. I'm detecting some strange electrical activity inside the structure. The power is fluctuating. Something is definitely going on inside them. Listen to me. Before we lost contact, we picked up a transmission from the excavation site. This is meta now. General, something is transmitting signals into that structure. We have to find out what. Enough! So, you are the assassin who's been butchering my men. Nice of you to join us. Gnomer, get up. Save your energy. Your nanosuit has been disabled. Your mission is over. General, the electromagnetic activity inside the temple is increasing rapidly. Drop the pretense, Doctor. We both know this is more than just a temple. Would the CIA be interested in a temple? Would the US military be interested in a temple? Would he be interested in a temple? What are you talking about? We may have discovered the greatest source of power the world has ever known. The possibilities are endless. Your own government wants inside this thing, as much as we do. I will not let that happen. Damn it, we're losing power! Stabilize the current! It's time. Please, you have no idea what you're doing. We move ahead as planned. She's right! You have to stop this! You could kill us all! Jesus Christ! Hurry! Alpha Joe, take it out! Prepare to witness the shift in power! Popara, load the charges! No! Fuck! Oh!
barely speak! Ano, neměl zničit ty kurvo. Já říkám, každopádně potřebuji, aby se tady, ten se dělal, chce tam už taková chyba. Moc tam tady občas nahoře někdy sekne. Vy ho v chvíli můžete vypnout, ale to teďka tady asi nebude, no. Víte, jak on tam prostě stojí a čeká tam, prostě jak idiot. Takže vy pak máte úplně jednoduchý souboj, že jo. Takzvaně boss fight. Kurva, on je tady nade mnou, aha. Je ho nepryč, tak doplnit energii. A taky tam je náboje. Pan ostřelováč, tak jak pojď. Dáme mu pár hlavišek možná. Pojď. Vidíte, on se tam prostě, to je takový trošku nedodělání, to je trošku škoda. Že pak to ztrácí úplně. A zas vás to zbaví zbytečné umírání a naserání, jo. Tak, nádherná práce, jo, prostě úplně jednoduchý, že jo. Hra uložená, nádherná práce. Jdem za Helenou. Jo, jdem za tebou, neboj. Já si ještě pozbírám nábojnice, neživ. Takhle, tak. Takže to rychle probnu, protože ono pak se spustí toho, že to spadne tady celý a takhle. Jo. Já teď chci najít náboje. Počkej, princezničko. Tak, brokovnici. No počkej, já tady asi rotačák tyhle ho možná zahodím. Počkej, zahodím ho za samopal. Kurva, on to tady úplně rozhází teďka, jak jsem to tam fouknul. Tak jo, už jdu. Snažím se, jak chci tady náboje ještě trošku, víš jak. Trošku náboje. Tak jo, jdem k tomu výtahu.